kvalifikační workout Bestie Open 14.3. Začíná se jednu minutu time cap na 6 opakování maximum na clean and jerk. Zvol si takovou váhu, ať to do těch 6 minut stihneš. Pak hned pokračuje 4-minutovým AMRAPem. Na 1.0 ti začíná, 5.00 končí. 15x ze země nad hlavu, clean and jerk, snatch nebo cokoliv jiného. Kluci 35 kg, holky 25. 15 burpees na cíl, takže dotek oběma rukama na tyči, na kleci, holky na nižší, kluci na vyšší. Skóre pak bude váha v jedničce, váha v Ačku a počet opakování v Bčku. Projdeme si standardy. Ze země nad hlavu jakkoliv, hlavní je, že se činka dotýká do země, nahoře si vyproplé pozici. Jo, pokud uděláš tohle, no rep. No rep. Musíš se narovnat. Může to být snatch. Squat snatch. Clean and jerk. Případně cokoliv jiného, jak se narovnat. Srovnat. Tohle byl rep. Jo, pro clean and jerk ještě váčku platí. Dostat na ramena. Vyrazit. Srovnat se. Jedno. Angličáky, dole tek hrudníku a stehem. Nahoře se oběma dotknout tyče. Holky nižší, kluci pojedou vedle na vyšší. Zase, no rep, no rep, no rep. Teď se dotknu oběma. U angličáku, no rep. Lehnu celý na zem.